Yeah. Yo, what's up? Yo, what's up? Up in the place to be. My man, Lil Smurf. Yeah. Henry D coming at ya. Who's the man? Yeah. Come on. Yeah. One, two, in the place to be, check it out. Yeah. Yeah. A máme napsat osobnost, která nás nejvíc chrání před konzumací škváru, kdo nás nejvíc brání. Je to něco jako Man of the Year časopisu Time. A mně je teď už jasný, koho já tam dám. Jo, musíš to být ty, jenom ty seš zásadovej. Nikdy neděláš pózy a seš prostě pohodovej. Ještě že tě máme rýšo, ty nám dáváš garde. Ty neseš poselství náš králi Richarde. Seš urošlej chlapík, seš zkrátka fit. Seš i dobrý herec, říkal to Brad Pitt. Ve tvých skvělých textech se objevuje láska. Seš Požíškovi druhej, koho proslavila páska. Seš super básník, kvalitní poeta. Ty tvoje texty by se měly vyvážet do světa. Seš prostě borec, na holky máš vzorec. Seš drsnej moravskej, sexuální ledoborec.